Pojďte se s námi podívat do naší zhořelé školy ve Zlíně. Dnes ve čtvrtek po praxích jsme se rozhodli, že si tam uděláme cestu, takový výletíček. Tady už jsme běželi do školy, aby jsme to co nejdřív viděli. A už jsme skoro tam. Určitě jste všichni slyšeli o incidentu, který se stal v pondělí večer. A tak půl roku prý nebudeme moct chodit do školy. Tady už se díváme na ohořelé části naší školy. Už vidíme dělníky, těm jsme samozřejmě pochválili práci, jak pěkně nám posrali a založili nám takový pěkný požár. Já jsem jim řekla vlastně, ať pracují pomalu, ať se do školy dostaneme co nejpozději. Oslavený taneček, No a tady jsme našli nějaké popálení, ne, prostě pozůstatky. Je to tady pěkně to tam smrdělo. Bylo to tam fakt brutál. Ano, vyfotili jsme se u toho, ať máme vzpomínku. Tak. Super a utíkáme zpátky na základ. Na zastávku. Moc se s vámi loučíme a u příštího videa. Ahoj!